Dámy a pánové, vítejte u další videa a vítejte u nové série, což bude Nahatý Hardcore, nebo Naked Hardcore, který si pro nás připravil Velematez. Celá pointa tohohle Nahatýho Hardcore bude to, že nemůžeme používat žádný armor. Budeme hrát na serveru, bude to na styl Kolo SMP, že budeme hrát jednou týdně, zhruba na 2-3 hodinky, to ještě není úplně domluveno, ten první díl byl takový hodně, takový dost random. Každopádně budeme hrát vždycky 2-3 hodinky, každou neděli, na Twitchi Milan Marvex, tak si můžete jít podívat živě. A budeme to hrát tím způsobem, že je zakázáno koukat do tabu, takže nevíme, kolik hráčů je mrtvých. Následně nemůžeme mít na sobě armor a nefunguje chat. Plus nevidíme souhření, ale to taky nepodstatný. A nevidíme chat. Jediný způsob, jak se můžeme dorozumívat, je přes voice komunikace, která je pouze na close range. Takže to je jediný způsob, jak se můžeme dorozumívat. Doufám, že si tohle tady užijete. První pilotní díl byl na konci extrémně zajímavý, takže to určitě dokoukejte do konce a nebudu vás dále zdržovat. Užijte si video. No tak jdeme hrát prostě. Jdeme. Okay. Okay. Jdeme tak jo, tak okay. Kde jsou moji psi? Kde jsou moji psi? Já jsem tu bez. Kamaráda. Počkej, to se nesmí stát. Jdem tady. Lakre, tady někdo. Okej. Zdraví před koksem, zdraví před koksem. Okej. Výborně, děkuju. A každopádně, čete, pro ty z vás, co nevíte, o co jde, tak hrajeme prostě multiplayer hardcore, když umřeme, tak jsme mrtví. A buď to budeme končit už dneska, nebo je možný, že budeme končit někdy, nevím, třeba po 3 týdnech, prostě budeme hrávat pouze v neděli. Bude to něco jako Kolo SMPčko s tím, že nevidíme chat, nemáme tabulátor, takže nevíme, kdo umřel a podobně. To znamená, ještě je teda pravidlo, že je to naked hardcore, takže my si nemůžeme dělat armor, jo? Takže jsme absolutně bez armoru. Jediný, co můžeme mít, jsou zbraně. Mobové nás můžou na mě zabít, můžeme zabít cokoliv Kasper, teoreticky. Takže musíme začít nějak jako rozumně a musíme u toho a mě to vrací zpátky. Mě taky. A hrajeme na velice slabým serveru, definitivně. To je taky výborný, určitě důležitý vědět. Jako hrajete difficulty, to nevím, a nemůžu ani vytěšit kamene. A hrajeme hrajeme na hard, takže můžeme vyhladovat teoreticky. Jo. Mutek, nějak, čau. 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 Jo, Matez má nějaký outfit hrozně hezký, já bych mu asi... Jo, Matez je až moc oblečený na to, že to je nahej hardcore. Čio, já jdeme ho ostříhat? Máš nůžky? Nemám iron. Tak musím dát to nůžky na Mateze. Ten armor je zakázaný normálně, že ho nemůžu nasadit přes nějaký plugin? Nemůžeš to nasadit, no. A štít můžu mít? Jo, dobře. Asi jo. Jako. Jak asi, tak je to tvoje, vole, ty jsi to vymýšlel. Paťo. Dej mi to kamení. Kamení? Komu? Já nemám, dáte. Paťo. A hezky maky. No tak, a ty jdeš. Ne, já se to setupnul, nechte mě bejt. To byl takový šprým. Ty jsi letrovský žadník, klasický. Šprým lidi. Ty jsi a tam musím stát. Tam není žádná sranda. Od teď už zůstáváš jenom ve vodě. On zmizel, Matez. Vy jste ho poslali do řitě. Paťo, já odjíždím, jdeš se mnou nebo ne? Jo, Máro, dej mi pusu. Já taky, já to nechci. Ne, ty, ne, máme místo jenom pro dva. Jedem, pryč, rychle, než se spawne Tymko. Jedem. Já tady, ale já nemám dřevo. Jedem. Dávám no, fotlak. On má radši moc dlouho dává pusu. A nemá čas. Jedem, pryč. Tak jedem. Mě zdrnete. Jako může být klidně s náma, Tymko, no. Jako radost to nemáme nikdo, ale jako můžeš. Hele, tady je jungle, možná bychom si mohli natěžit melouny na začátek. Co na to říkáš? Máš to? Máš ten Skutsiho shader pack? Nemám. Je to hrozně pěkný v tom shader packu. Jo, no já... Tam je portál. Nalevo. Vidím, jedem tam. Nevidím vlastně. Vykrademe to a zapálíme Tymka. Okej. Okay. On nás slyší. Definitivně nás neslyší, Tymko. Ne, já vás neslyším, pokračujte. Co je naším cílem, jako přežít, jako cíl naším je jako přežít jako poslední, no to jsou tady jenom boty, kámo, a far charge. No, co já jsem pochopil, tak máme prostě společně dohrát hru, ne jako přežít jako poslední. Máme dohrát hru? Takže zabít Tymka není v mém zájmu. Asi ne? Ne, nemělo by být. Jdeme asi do ty džungle, už asi nemusím jít na loďce, ne? Klidně můžeme takhle ve třech, to mi docela vyhovuje upřímně. Jo. Je zlato.
No, já jsem taky nešťastný z toho, že je tady Timek. Já ho mám velice rád, ale jak streamuju už 9 dní a každý den volám s Timkem, tak už mi mrdá z něj. Jo, tomu naprosto rozumím. No, já jsem na můj obranat, tam já jsem tam nikoho jiného neměl, nechtěl jsem tam zůstat sám. Já jsem tam jako smutný. No včera jste si s náma mohli zadat gus tak a vykašle jsi se na nás. No, a za to může Fáťa, ale. A ne, to mohl si dát bez Fáti, vole, Fáťa chtěli no, spát. Jako, počkej, moving away, potřebujeme jít melouny, chlapi. Já jdu hledat melouny no. A sejdeme se někde, počkej, kde se sejdem? Hele, za pět minut se sejdem u nejvyššího stromu, chlapi. Okej, to je tenhle cen, asi. Já vím, prostě nejvyšší. Definitivně by se mi hodili nějaký irony. Kejv se toho tolik nevidím, ale není to tak strašně jako na defaultu. Já mám hlavně, podle mě... Já nemám ty optimalizační mory, to je krize, no ale jako není to tak hrozný, trochu nevidět tý kejvca. Hodil by se nějaký irony, ale nechci úplně nutně umřít na začátku, to by bylo jako velice nepříjemný, dle mýho názoru. Takže musíme hrát nějak adekvátně tomu, abych neumřel. A chtěl bych ty melouny, protože máme jako 10 jablek a přijde mi, že 10 jablek není úplně optimální. A neviděl jsem jediný zvíře, kromě velematese, což je jako ovce, že jo. A kromě něj jsem neviděl jediný zvíře, což mě trošku znervozňuje. On je slepý, proč jsem slepý? Měl jsem irony? Jo, tak irony ještě najdem, to je v pohodě. Já bych asi začal spíš tím mídlem, než budem hledat jako víc ironů. Já tady projdu tu kejvku, ale začal bych tím mídlem. A jako hrozně nerad bych umřel. Ono to sice nevypadá, já nemám resource pack, aby to vypadalo, že mám hardcoreový srdíčka. Ale smrt rovná se ban na server, což je pro nás velice nepříjemný. A definitivně bych to nechtěl zažít. Takže bych se smrti co nejradši vyvaroval. A čím později umřem, tím lépe pro nás, protože budeme mít content tady. Což bude absolutní banger, podle mě. Já se někde najít ten resource pack, je to shader pack a má ho skuca. Ren jako podstatě nížší. Zdravím. Má ho skuca a bude hrávat pro členy. Já zrovna řeším to, že tady je jakože definitivně nejvyšší strom, kvůli tomu, že tady je vyšší terén, ale Fáťa je to na tom druhém ostrově, tak jestli to pozná, že jako... No, mě napadlo, že budu u tohohle stromu právě. Já jsem hledal nejvyšší strom a zároveň hledám ty melouny. Našel jsem si už 3 irony, můžu nám všem udělat štít teoreticky, asi klidně. Já taky jsem našel jeden iron a mám nějaký jídlo, takže to pak vypeču. Já jsem si vzal melouny, mám jich 24, ale nepotkal jsem jediný zvíře zatím, jako reálně. Zvíře se nepotkal, to já jsem jich zabil, co? A tady jsou další melouny. Okej. Okay. Melounu máme dost. Myslím, že takovej struggle nebude s tím jídlem až. Struggle bude s TPSkama serveru, co tak koukám jako. To bude jako real struggle. Hlavně struggle bude třeba ve Strongholdu, podle mě. Ne, kam ve Fortressu bude struggle bez armoru jako. No, to jo, no. Tě jednou trefí Blaze a jdeš spát. Struggle se server. On se seklo. Dobrý. Ale dobrý je, že tady se aspoň nesekne ten Discord, že jako na Discordu si furt můžeme se informovat o tom, že se to laglo všem. Jo, to je jako fajn, to je jako příjemný, jo. To je jako příjemná. Já si tady možná jo. Já se možná vypíkat už ty irony, já si udělám ten štít pro jistotu. Mm-hmm. Já nevím, jak moc tady hráči na tohle serveru budou přátelští nebo naopak nepřátelští, takže bych se to na to dával radši bacha. Já bych udělal tu alianci mezi náma třema, když nás zautočí solo hráč, tak bychom měli být schopni ho zabít jako bez problému. Mm-hmm. Tak jo, mám štít, to je spoko. No, tak vypec mám, já mám teda víc než tak melounu, to je hodně fajn. Mám 49 melounu, to mi zatím stačí. Vklidně si ven ten iron, co tady vypíkám. Já ti tady hodím 16 melounu, udělám nový krafták. Taky to vypejkat. Jsme měli 3 a 3, tak já si vezmu ty své. Jestli chceš, tak sem dej jídlo do ty peca. Jo. Já jdu zatím dál hledat nějaký melouny a podobně a pak se sejdem u toho stromu. Tu peci pak vám. Mhm, okej. Okay. Tak čo to je, hodili by se nám ještě nějaký melouny, hele. Tak, už nás Tymko neslyší, už jsem potlačený na Discordu. Takže už nás bohužel Tymko neslyší, ale to ničemu nevadí. Hele, slepice. Definitivně bychom měli nazbírat co nejvíce jídla, půjde. To se takový Twitcher versus Mára, akorát, že Twitcher nemá žádný pravomoce. A víme, že jídlo bylo vždycky velký struggle pro nás. Huge struggle. Teoreticky co já můžu udělat, tak udělat si jednu torčku a držet v ruce a v té cave se uvidíme, že jo? To jako je pro nás jako teoreticky jako možnost. Musíme si dávat bacha na creepery. Můžeme si také do ruky torčku a procházet, abychom viděli kolem sebe, protože mám Optifine nainstalovaný. Dneska uvidíme ty oréčka. Jako on je dobrý, že toho iron nepotřebujeme až zas tak moc, protože neděláme armor. Takže jako reálně sekirka krumpáč je pro nás jako jediný, co mi... Uoooo! Kámo, tak tohle? Tak to vypadá sick jak debil. O můj bože, lol. Já tam vidím irony, ale nevidím tady zatím žádný moby, což je dobře. Ne, to nejsou irony, okej, okay. To je kopr.
Tohle tady mobové budou, tak začne problém. Tady mobové nejsou, takže problém není. Udělám takhle, ať se zatím svítím. Když vidíme nějaký moba, tak bereme zpátky krumpa, ten shield do ruky, do druhý. Do offhande, ale zatím to není potřeba úplně. No jakože, že by to byla nějak výnosná kývka, se říct nedá. A já se možná vrátím za klukama. A budeme kopat asi společně, to bude možná ideální. Že takhle je taky nebezpečnější mi přijde. A při nejhorším umřem všichni společně. Což nezní až zase jako hrozně. Proč si nemůžete udělat armor? No v tom je pointa toho, co hrajem, že jo? Je to naked hardcore. Jakože hrajem nahatí. To je pointa celého tohodle. Já nevím, kudy jsme přišli, asi tudy? Možná ne. Já jsem se ztratil asi. To netrvalo moc dlouho, než jsem se ztratil teda. Asi se prostě vykopem nahoru, to bude asi optimální řešení aktuální. Aspoň budeme nějaký materiál. Ale nad náma někdo běhá. Kámo, to by byl úlad, kdybych teď umřel, že? V té kejvce. Jakože bychom měli 12 minutový úvodní a poslední video vlastně. Kámo, že Marus pane Grivel, tak o tom máme coršku v ruce, že jo? To by se nemělo nic posrat, podle mě. Ona je noc, no tak to je průser. Tak jo, nejvyšší strom, nejvyšší strom. Já se tady cítím hrozně blbě teď, že tady nikdo není. Já se bojím. Nejvyšší strom, no podle mě. Nejvyšší bude tamhle ten asi. Ty blbý, že nemám žádný způsob dorozumívání se, no. Halo, halo. Tady je lava lake, ten se nám může hodit teoreticky. Já si tady zapíšu souřadnice. Nezapíšu, my nemáme souřadnice! Tak to je krize. Tak to je krize. My tady fakt nejsou souřadky. Ani vpravo. Kde jsou moji kamarádi? Lalalala. Čau, Cimko! Jo, Maro, čau! Jdem nejít Fáťu? Chtělo by to, no, protože je noc a bylo by nemilé, kdyby umřel. By the way, to světlo je strašně super, já jsem tě absolutně nemohl najít, jsem tady bloudil a pak jsem viděl to světlo prostě ve tmě a díky tomu jsem tě našel. Jo, já jsem taky koukal právě, tady je lava lake nahoře mimochodem, ale nefungují souřadnice, takže nemám tucha, jak si to zapsat. No, musíme tady využít svoje orientační schopnosti na maximum prostě, no. Tady víme řeka, nahoře nějaký lava lake, no. No, no, právě. No, já nemám tušení, jako kam by Fáťa mohl jít. No snad ne, nikam daleko, no podle mě se musel zakopat někam do podzemí. A to taky jako podzemí je takový riskantní tam mít bez nás. Já jsem tam právě už nakoukl, ale říkal jsem si, že bude lepší tam s váma. No právě, já jsem to měl podobně, jsem vzal jeden, třeba tři irony a šel do řitě. Já jsem to šel do jeden. No ty nemáš ten štít pořád vykraftěný. Mám ho, já mám akorát jo, to světlo, ať vidím trochu. Já mám nachystaný na trojce, že si ho však přehodím rychle. Ale ještě jsem neviděl žádný jako agresivní moby tady. No. A to je dobrý point, já taky ne, nemají tady třeba peaceful nebo tak něco. Nemáme hard právě, ale jako nepotkal jsem jedinýho moba. No. No ale kde je Fatlax? To je dobrá otázka. Myslíš, že je mrtvej už? No napsalo by to do chatu nebo? Ne, nenapsalo právě. A jo, no. Tak snad ho někdo nekuknul jako po cestě. A tamhle je nějaký takový ostrůvek, nebo co to je, co tam magmy. No tam je ten náš portál, že jo? Jo, jo. Kde jsme lootili. No. A kdyby jsi šel Fatlax, tak směrem od toho ten svého portálu, kam bys šel dál? No já právě nevím. Já se bojím, že Fáči už nejdeme. Myslíš? Ani jeho tělo? No, jako podle mě tady není žádný plugin, který tady udělá hrobeček, když umřeš. Ale bylo by to dobrý, možná do druhý season Naked Hardcore by to nebylo špatný vůbec. To by byl fajn, jako přídavek, no. Já nevím, tak já bych zůstal u toho portálu, budem doufat, že se vrátí. Ten portál je pro nás prostě dobrý zdroj po tom láve. A zakopal bych se tady, už bych udělal nové důl a zakopal bych se dolů. A vytěžil si aspoň, jako ideální by pro nás byl, jako nějaký diamantový pickaxe asi, ať si můžeme vytěžit ty obsidiany. No a potřebujeme ty obsidiany, to menšen. Asi chceme menšenčit, když nemáme ani armor. No ona jedna věc je enchant a druhá věc je to, že potom z netheru můžeme vypadnout kdykoliv, že jo? Jo, to je taky dobrý point, no. No tady bych si udělal mé důl, tady bych si zakopal. Marku, ty jsi nechal rozkopaný strom, ano. Ty máš náhodou jeden iron? Mám u sebe irony. Takže bychom udělali water bucket jeden. No,
Já bych tady postavil nějaký sloup nebo tak něco u toho portálu, aby prostě když by Fáťa došel, aby viděl. Jo, můžeš, tak postavit i vršek z magma bloku, třeba ať svítí ve tmě. Ano, nechal jsem rozkopaný strom, protože už nemám nikdy v plánu se k němu vrátit, tomu stromu čet, chápete? Jo, už mě neslyší Tymko, už si můžem povídat, čete zas. Bylo by dobrý tady pocestiny nějaké irony nebo nějakou větší kejvku, kterou bychom využili upřímně. To by bylo jako banger. A měl bych přestat říkat slovo banger, protože mi přijde, že to říkám až moc často. No, nějaký sloup jsem tady postavil. OK. To je Rupl Krumpáč? Jo, už si dělám nové. Jsem to slyšel až ten. Je dobrý, že jsi v nadálku, kde nás odpoje voice chat, ale slyšíš, jak mi krupne krumpáč, to je super. Jo, to je super, že spíš slyším tvůj krumpáč než tebe. Jo, to je, aspoň se můžeš nějak orientovat. Kamo, byla by docela hrozná prdel, kdybych tady potkal někde Fáťu, že? V podzemí, vole. To jo, no. Podle mě bude někde zakopaný, protože Fáťa viděl, že se seděl a podle mě instantně začal kopat někam jako díru. Pokud žije, tak jo, no. To je pravda, pokud žije, no, to je ten problém, pokud žije. No a když bychom tady potkali nějakého jiného Pepika, jakože ne Fáťu, tak jak k ním přistoupíme? No to záleží, jestli zaplatí za to, že ho nezabijeme, nebo nezaplatí za to, že ho nezabijeme. Jestli otevřu, počkej, já se otevřu Discord na druhý monitor, vidím, jestli náhodou kolem nás někdo není ve voice chatu. Já taky vidíme, kdo tam je v různých voice chatech. Jo, to je dobrý, to je dobrý. A hlavně vidíme i, kdo je jako sám, ale Fáťa tam sám není. Ne je? No Fáťa je sám. Je tam sám, no. Cox, Fáťa, Flace a Velemate jsou tam sami. Zatím hodím pece a budu vypékat, využiju čas. Jo, tak Cox taky neviděl žádný moby, možná to je nějaký jako bug vyloženě. No možná jsou vypnutý spawning mobů. To by bylo docela blbý ten zjistit. Jako podle mě je možný, že jsou vypnutý. Bo jako overall mobové ne, ale ti agresivní, jo. To se hrozně zajímavý způsob komunikace, mimochodem mi vlastně jako zajímalo. Hodil by se tam ještě nějaký iron? Já jsem čekal, že tady narazím na nějaký iron, a ono nic? Kejvku by to chtělo najít spíš, no. Jo, F3 by to můžem použít? Nemůžem, že? No, můžem, ale souřadnice tam nejsou. Jo, no tak můžem Cčko se podívat, jestli je někde nějaký. No, nevypadá to moc. A jsme iron! Nice. Máme no, iron. Já tady rovnou pece, rovnou hoď vypékat a koupej dál. Máš ho tam a já si potřebuji dělat nový krumpáč. Jo. Dám si rovnou dva. A jedu. Já vlastně ani nevím, na jakou úroveň kopu. Já jako vím, že je tady deep slate, takže budu někde kolem nuly. Ale já nevím, jak jsem hluboko, ty vole. Hele, další iron. Hele, když tak já budu kopat dál a ty musíš vytěžit tenhle iron, co tady je. Okej. Okay. To je nějaké bloky. Rozložíme si tu práci. Hele, Fátě je pořád sám v roomce, takže on bude podle mě někdy zakopaný a nikdy ani necestuje nic. No a nejspíš ani aj jako žije, protože jinak by se prostě odpojil. To je pravda, že by nebyl na Discordu, to je true. To je prostě Minecraft, ale jsme domorodci. Jako asi se to tak dá pojmout klidně. Asi proč ne? Můžu ti udělat ironový krumpáč, už jestli chceš. Ať to v Asi můžeš, no. Fátě je někdy sám a bojí se, věřím tomu. Fáťa v ohrožení. To za chvíli operace zachraňte vojí na Fáťu. Je tomu tak. Mám diamanty! Jo, se mi úplně rozsvítili tady. Kámo, ale docela dost. A jo? Šťavnaté ložisko diamanty. Tak nechceš netěžit obsík zatím, co budu těžit? Jo, můžu no. Tady máš ty tři. A ještě mám dva další, takže můžu dělat jukebox. Tady máš krafťák, když tak by se potřeboval, tady je taky jeden. Děkuji. Já jdu hledat dál tady. A natěžím taky nějaký dřevo, když už tam budu nahoře. Ideálně, já zkusím natěžit, abychom měli všichni diamantový pickaxe a sekirku asi, to je taky jediný. Okay. A plus ještě 4 na, nebo teda 2 na enchanták a budeme jako spoko, podle mě. Okej, okay. Tak nechodni jak daleko od toho dolů, já pak za tebou doběhnu. Tak nemám plánu nikam daleko. Nevím kam bych chodil. Tak, okej, okay, potřebujeme zjistit, kde je bedrock a odpíchnu se od toho bedrocku a tam začít trošku branchminovat. Nepotřebuji těch diamantů moc, což je fajn. Je fakt fajn, že těch diamantů nepotřebujeme tolik. Bylo by dobrý najít i nějaký zlato, abychom si udělali zlatý jablka. Protože zlatý jablka budou podle mě extrémně OP. A potom bych se klidně nakouknul toho nedru, ale ten nedr bude nebezpečný podle mě. Ano? Doufám, že nemám halušky, ale někdo tady je. Tak, tak já jdu radši za tebou. Jo, někdo, zdá se mi, že někdo vyloženě, jo, někdo běží dolů tou chodbou za náma. Je to skin Xerona, a teď je to Fatlax nebo Xeron, vole? Nemyslím, že je to Fáťa. Fáťa nebo Xeron seš? Fáťa! Fáťo! Jo! Fáťo, čau! A. Ne. Fáťo! Je, promiň. Jau! Promiň, já nebudu kvát.
Paťo, my jsme tady postavili maják, abys nás našel. Jo, Paťo, viděl jsi maják. Paťo, přestaň nám utíkat. Paťo. Nechci. My jsme se báli o tvůj život, my už jsme si mysleli, že jsi prostě zemřel někde. Kam ta voda nás actually busla? A máš něco? Mám, já jsem jako těžil iron a pak mi došlo, jo počkejme, on je vlastně na prd, tak jsem se na to vyskakoval. No my teďkom jsme natěžili nějaký diamanty, Tymko bude teďkom těžit ten obsík, ať máme na dva portály, jeden portál uděláme tady. Jo. A druhý portál se budeme dělat v nedru potom následně. A tak proč jsme neudělali ten jeden portál speedrunner, abychom mohli těžit jenom na jeden portál? Není tady ještě láva? Není. To byla debilní struktura na to. Ne, to šlo udělat úplně krásně, já už jsem na to byl ready, Tymko. Jako, no, jako nevím. Šlo, no. No hele, pánové, já budu v dole, chci nám natěšit totiž všim, abychom měli diamantovou sekirku a ideálně diamantový pickaxe, plus na enchanta, kdyby náhodou. A to znamená A tohle najdi. No jo, ano, zlato potřebujeme, na zlatý jablka, ano, to na čem jsem taky uvažoval, mám 3 jablíčka u sebe. Já mám 10 jablíček, já mám 10. Okej, okay, tak já jdu těžit, tak kdyby náhodou něco, tak za mnou přijďte dolů. Jo, a Máro, vem si tohle. Jo, okej. Okay. No a oni se tady stejně nesponou mobové, podle mě. No já jsem na to, já jsem o tom mluvil tady na streamu a já si myslím, že jak Minecraft funguje, takže máš ten limit hráčů, teda limit mobů, že jo, na server a ne na hráče. Ne, jedna dvacítka už si dává, ale to kolem hráčů by to mělo dávat, ne? No já nevím, já si myslím, že to prostě naspawnovalo někde na spawnu a teďka už neuvidíme nikdy žádnýho moba nikdy. Což nám úplně nutně jako nevadí. No, jako ne, ale jako taky šťastný nejsem. Kápu, no. Každopádně možná zkus najít nějaký... Zkus nějaký sugar cane. Jo, tam to jsem taky našel laškejvky, no. A já jdu natěšit teda ty diamanty a pak se sejdem tady prostě, nebo pro mě zajděte dolů, až tady bude ready. Takže prostě uděláme z tohohle naši takovou base. Jo, tak máme tady majáček, že jo, takže když se ztratíme, tak víme kam jít. No, by the way, to byla věc, která mě hrozně pojebala, že já jsem hrozně chtěl jako jít těžit. Dia na nějaký určitý level, jenomže, že jo, nejsou souřadnice, tam není ano. Vidět. No, jo, to je strašný, jo. To taky nenazvím. Že jako já jsem počítal s tím, že jo, že jako jo, dobrý, nemám souřadky, jako že jo, ty x-kové a z-kové, ale ona tam je ta y-ková a tam tu jsem docela chtěl aj. Kápu, tak jo, okej. Okay. Jdeme teda načešit nějaký diamanty. Teoreticky by nám stačilo 9 diamantů, kdybychom nechtěli moc těžit. Ale ideálně bychom měli ty pickaxe, ať to máme ready z těch diamantů. Myslím si, že jako základ je to pro nás poměrně jako důležitý. A kdyby nás někdo utočil, tak ta diamantová sekirka má přece jenom poměrně velkou výhodu proti tý ironový, co se týče damage'u. Takže ten boost tam bude velký. A potom si můžeme teoreticky i oenchantit, ale jako nevím s tím enchantem, no. Protože abychom si oenchantovali na sharpness sekirku, tak bychom potřebovali asi anvilku. Ironu máme moc, těžko říct, no. Je tady povolený PvP, ano, je tady povolený PvP. Když někdo umře, tak je mrtvý a už se nezahraje, takže. Proto jsme se týma pnuli ve třech a v případě, že by se něco zákeřného dělo, tak můžeme teoreticky jako bojovat společně. Myslím si, že fakt ani Tymko nás nepodrazí, takže by to mohlo být poměrně v pohodě snad. Server končí 19.15. Proč 19.15, když to mělo být do 8? Jako toho moc nestihnem podle mě jako za těch 50 minut. 40 minut dokonce, tyjo. No to jsem zdravý, co teda stihnem všechno s chlukama. Ok, tady už je teda bedrock, to znamená. My bychom měli těžit takhle. A kdybychom náhodou na podlaze našli bedru, tak ještě o jednu vejš půjdem. Redstone asi využijem k něčemu redstone? Asi ne. Asi teoreticky vůbec. Takže budeme pokračovat dál prostě. Mi zní kolo SMP. To, že hrajeme jednou týdně, je na sil kolo SMPčka. Každopádně, kromě toho, že tady, kromě toho, tak tady akorát není chat. Nemáme tady tabulátor. Nemůžeme si psát v chatu, nemám tady tabulátor. Mám tady Vojtě takový zvláštní. Z nějakého důvodu. A Ještě, když umře, tak jsem mrtvý a nemůžem nosit armor. Můžeme mít aspoň ten štít, což je dobrý. XPčka, ok, tak to můžeme vzít, co jsou zpátky teoreticky. Mám dva irony, já se tady možná vypíknu. Tak si můžeme rovnou tady udělat krumpáč, novej ironovej, protože to už nám dochází. Že si tady vypečem ty dva irony. Dáme tam pak vypalovat asi i to kuřecí masíko. Přece jenom papáníčko se bude hodit. Nechceš i damage? Možná to není špatný napad damage, no upřímně. Možná by to nebylo úplně od věci udělat si damage, když breakneme ten štít. No otázka, jak moc se tady bude PvPčkovat jako. To je jako věc, na kterou, nebo to je otázka, na kterou neznám odpověď, jak moc se tady bude PvPčkovat. Tak, ok, my jsme připraveni, můžeme pokračovat. Jako jsou tady lidi, kteří jsou taky blázni, že by klidně jako zavraždili jako. Já se toho bojím poměrně, jako dost se toho bojím. Bojím se taky toho, že to nefunguje.
Kde je server? Zajímavý. To jak mě to daleko vrátilo! Ne, počkej. Teď už víme, že tady diamanty nejsou, takže jdeme do zatáčky. Teď už víme, tím směrem diamanty nebyly, tak jdeme do zatáčky. Počkej, že jsem měl bych mít. Napsal to now connected. Monster se asi fixly, ok. Tak mapové by už měly být. Já možná budu kopat tímto způsobem, chat. Ono to pro nás bude asi efektivnější s tím pomalým krumpáčem. Vždycky po nějaký chvíli budeme kopat takhle do stran, jenom takhle jeden blok. Čím zjistíme, jestli tam nějaký naleziště nebo ne. Vždycky dokopem potom tohle a začneme kopat znovu. Takhle rovně a do stran. A podle mě to bude asi nejefektivnější způsob, jak najít diamant teďkom pro nás. Jako nenapadá mě teďkom efektivnější metoda, jak ty diamanty získávat. Hele, tady máme zlato, tak půjdeme tímto směrem. Budeme prostě chodit tam, kde nám to přijde jako nejvýhodnější aktuálně. Hele, dokonce jsou tady irony, ok. Ironu moc nepotřebujeme, každopádně zlato se nám bude hodit. I jak na trading s piglinama, tak i na ty zlatý jablka, že jo. Takže tohle je super. Jsem fakt rád, že máme. Dodáme teda to masíko, uděláme si nový krumpáč, protože vole, jsme o něj přišli. A jako náhodičkou můžeme pokračovat dál. Stejně se tady přesubec budeme vracet, takže můžeme klidně jít tudy. Když můžeš vybanout z tebe věci, ano. Dal bych tomu tak 10 minut těžení, jestli nic nevím, tak bych šel od toho nedru klidně. Jako, asi bych to tady úplně jako zbytečně neodtěžil celou tu první epizodu, že jo. Když jako to má takový potenciál, aby to bylo zajímavý, tak zase nemusíme úplně celou epizodu těžit nutně. Našli jsme jedno ložisko diamantů úplně náhodně, když jsme si těžili dolů a už jako nic nebude, nebo by jak se tady máme jako představovat, hej. Nejsem moc nízko, tohle se ideální výška na to, na diamanty. Od nové verze, ne, ale tohle je 21. Tohle se není nová verze. My nehrajeme na nejnovější verzi, víš? Vždycky nad sebe. Tam takhle maximálně 3 bloky budu kupovat nad sebe kvůli šetření krumpáče trošku. Myslíte, že najdeme nějaký diamanty vůbec? Já si začínám myslet, že tady diamanty nejsou. Za mě X-ray, já nemám X-ray chat. Věděl, jak už mám zapnutý dávno. Slyším lávu někde. Našel jsem tu lávu, ok. To není úplně nutně špatně! Jo, tady je nějaká minikejvka. Čete, nemusíte se bát, já jsem profesionál v pohybu kolem lávy. Tady je jako zlato, ale nic moc extra tady není teda. Tohle iron, ale nevypadá to tady bůhví jak světoborně. Já se hrozně bojím, že každou chvíli ta lava poteče, chat. Já se hrozně bojím. Dobrý, tak tady nic není. Čau, Máro. Zdravím, ahoj. Ty vole, ty jsi tady postavil úplně síť nějakou šílenou branchminovací. No, ale nic jsem tady nenašel. Aha, tak to je dobrý. To není vůbec dobrý jako. No, máme postavený portál, všechen ten obsidian jsem tam vytěžil, nechal jsem tam vypalovat nějaký věci, nějaký irony, jídlo, a nějaký písek, ať pak máme sklo na podky. OK. A Páťa se zatím nevrátil a jak nás to odpojilo, tak já jsem dostal rollback a přišel třeba o 6 obsidianů, protože takový jako unlucky. Já jsem dostal taky rollback, no. A tady teda taky po nevím, můžem udělat portál. Tohle toho jako teoreticky můžeme, ale na co nám to bude? Nebude nám to trošku k ničemu dělat druhý portál? No, jako teoreticky ušetříme, že obsidian. A ty nemáš 20 obsidianů? 6 mám a portál postavený už. Jo, tak můžeš tedy rozjet voru a natěšit ještě další obsidian. To můžu, no. Aspoň se tady nebudu cítit tak osaměle, dokud se nedotěžím mimo distance. A nějaký diamant jsi našel? Ne vůbec, jak našel jsem 12 zlata, kámo. Ale jak, aspoň to zlato je fajn, jako keply pomůžou, obzvlášť si myslím, že v netheru to bude jako dost důležitý, když dostaneš jednu facku blazem a skoro umřeš. To je jako ono. Jako taková farereska by se hodila. Obávám, že před portkou úplně nezvládnem. To se. No i když jako teoreticky tradingem s těma. No to jo, ale na to potřebuješ strašně hodně zlata. Vlastně bychom potřebovali do Bastionu, kde taky jako riskujeme smrt. No Bastion mi přijde hodně riskantní. Obzvlášť. Těma brutama. No právě. Ty ani nedistraktneš zlatem. To by něco ruplo. Jo, zase krumpáč. Ach ty krumpáče. Ach ty krumpáče, přesně. Jako už si dělám třeba 50. krumpáč. Už tady jako bych rád našel něco. Mě by zajímalo, jestli Páťa najde nějaký ty sugarcane. No vzhledem k tomu, že se ještě nevrátil, tak o tom silně pochybuji. Že to tam má jako stresující, jo. Ty tu vlastně s těma sugarcanema. Jako podle mě jako... Nebo podle mě se možná setměl, on se někde zakopl, udělal si díru a bojí se mobu. To je taky možný, jo. No krize, že tady fakt nic není. To se až divím, že se takhle jako vůbec nespavnil, tedy jo. No jako trošku mě to trápí.
Na druhou stranu ji nepotřebujeme tolik jako za normálního okolnost. No to nepotřebujeme, ale zase nechci celou tuhle epizodu protěžit. Bychom se stihli podívat na toho Netheru, tak by to bylo fajn. Tak tam se s tím podívat definitivně, stačí, když se vrátí Fáťa a může mít jako teoreticky. Jo, to jo. Už mě to vyplo od toho. Já! Já mám to! Jo! Jo, prosím, ať jich teda aspoň čest, prosím, prosím. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Mám 7 diamantů, OK. Nechci rušit, přesně tak, čo nechci rušit, ale právě jsem našel la diamantus. Teoreticky my si můžeme netěžit dost goldu i v Netheru, že jo, na ty zlatý jablka. To by taky nebylo úplně od věci, ale kámo, zase mi potřebuje nějaký zlatý věci na sebe. Já mám boty, já můžu udělat klukům boty. A zbyde nám hrozně málo toho zlata. Já jsem kokot. Já nám nemůžu udělat ani bot, kámo, tak ten Nether bude hrozně těžkej. Teď mi nemůže mít armor. Já jsem ale idiot, chat, v tom případě. Mně to vůbec nedošlo, že ten Nether bude až takhle těžký. No tak to bude v Netheru, ale velká krize, ne? Zlatý meč podle mě zlatý náčiní nebude fungovat, čata. Tak tohle bude komplikovaný. To bude komplikovanější Nether, než jsem si myslel, protože já myslel, že ten Nether bude poměrně v pohodě. Ale ono jako opak je pravdou a ten Nether bude ještě těžší, kámo. No, jak to vymyslíme, ale tam jako není podle mě žádný správný řešení a prostě bude muset být hodně opatrný jenom. Právě jsem rozbil vypínač na záchodě, co mám dělat, odšroubuji baterku. Dá, baterku. Tu, žárovku. Ono si zasne, a vždycky, když půjdeš srát, tak zase přišroubuj. Luk plus šípy, no ale jako my jsme ještě nenašli žádný zdroj stringů. Na duplikování stringu bylo mi potřebujeme slime bole, ne? A stejně nemáme ani jeden string, kde máme naduplikovat jeden string? Mobové prvé furt nefungujou, což je pro nás jako dobrý. Ok, tak jdem zpátky. Nechal jsem tady nic, veci? Nenechal, dobrý. A tady jsem podle mě nechal chálac. Zdravím, zdravím. Čau, to by zase rupnul krumpáč. Jo, jo, já bych šel zpátky a šel spodě do toho Netheru, než se nám vypne server, hele. Ok, můžem podně, no. Já mám už 24. Ahoj. Stačit. Čau, Fáťo. Fáťo, vidím tvůj nick. Já vidím. Já jsi mutnutý na Discordu, Fáťo. Jo, no to já mám dýni. Já jsem se všem... Víte, co jsem si uvědomil během toho, co jsem právě jako 20 minut kopal? No. No. Že my si nemůžeme na žádný zlatý armor na sebe. No. Takže piglini budou agro všichni. No, já jsem pojďme vymyslel věc, která jsem si myslel, že je lepší než je, ale stejně možná nějaký využití mít bude. Že když je noc a máš postel, tak můžeš tím zjistit, kolik zhruba ještě žije hráčů. Pokud jo, jo, to jsem taky samozřejmě. Já ale nevím, kolik hráčů bylo na začátku, upřímně. Jo, kamo, Fáťo, nechceš... Myslíš, že někdo reálně umřel? Jo, Týmko. Myslíš, že jo? Ne, já žiju, půjď, já jsem tady. Jdem se podívat do toho Netheru teda. Já už jsem se tam kouknul. No bez nás? No, můžeš mít teda tu dýni, když to no je, já jsem myslel, no. Že tam jste vy, protože jsem viděl, došel, že jsem a byl postavený no, portál. No ono jde tak o to, že všechny armor ti mizí z inventáře, víš? Já jsem si vzal třeba ty boty, takže on ti mizí armor z inventáře, takže jako dýni asi není problém, on ti to nepřidává jako nic extra. No já což teoreticky, já vím, že to je hodně teoreticky, ale možná by šla elitra. No, ale kde chceš se brát elitru? Já jsem tady udělal čestku nahoře, ale asi ji přesunu dolů. Asi přesuň, no, to bude asi lepší. No jinak tady mám 24 obsidiánu, což tam stačí na dva portály návratný a enchantiák. OK. Dobré. Já jsem nadesl 7 diamantů, což není úplně moc. No tak je to já jsem natěžil přesně dva sugar caney, by the way. Tak je tady asi zase zatím. Ale mám docela dost jídla, tak si můžete nějaký vzít, pokud chcete. Asi tady vyplnul něco z inventáře. Mám si tak melounu, to mi zatím bude stačit asi. A mám teda sekeru, co je dobrá na pavouky, kdybyste chtěli. Okej. Okej, to nás asi nebude úplně trápit pavouky. To zlato má, se nám nějak vypíká, jo. Máme? Co s tím diamanty? Mám 7 diamantů. Jak je rozložíme? Asi bych je nechal v bedně zatím. No. A pak to nějak vymyslím asi, ne? Tak no, jako já můžeme si každý udělat meč. Asi bychom mohli, tak jenom udělat meče. Jo, okej. Okay. A jukebox. Okej. Okay. Ne, hovno, no. Nedělej meče ještě. Teď jsi mi dodělal. Kurva, tak budeme potřebovat jeden diamant, že jo, na enchant nějak ještě. No. Bomba! Teď máme sugar cake. Zabijeme ho. Dej nám všechny tvé věci. Já, cože? Sundej si oblečení. Ne, počkej.
Chcete vidět Ancient City a mít všechen loot? A k čemu nám je loot z Ancient City? Já nevím, třeba diamanty, nebo gaply, nebo něco. Jo, nechcem. Aha, tak jo. Já tě zabiju! A proč? Můj mláčí, můžeš tu šít! Ne! Uklidni se! To je kokot. Je to kokot. Jo, no. To byl jsem přemýšlel, že ho fakt zabiju. Ne, já jsem přemýšlel, jako. No ale... Ale on nás tady strašně jumpscarnil ten močál, ty vole. To ano. Já ten portál chci dělat jinde, tam bude postel teďka. A jo, vlastně, jo. Věc, co jsem chtěl udělat. Tak jdeme udělat portál dolů? Věc, co si myslím, že bychom možná mohli udělat, je nechceme si zasadit obilí na hay bale, abychom mohli v netru klačovat. Jo, jako já mám, dobře. Jako já mám loďku, ale boat klač jako neudělám. A tak třeba se ti povede si... zrovna. To už párkrát povedlo, ale riskovat se mi to zrovna nechce. Čau lidi. Je, vítej zpátky, Koxy. Měl jsem tam třeba posel z druhé strany toho portálu. Ne, přísám, nic se tam neudělal. Já jsem tady, já jsem byl takový sám, já jsem spawnul asi čtyři vardy, takže jsem radši přišel do nedru. No já jsem chtěl nějaký dobrý loot, ale mám jenom nějaký enchant. Koxy, já mám pro tebe úkol. Nasaď si to. A to není kus of binding, ale. Není, no. Já jsem si myslel, že to je Yixter, na to je Fatlak svou dobu, ach jo. What the fuck? Dobře, kouká ten skin? Kamo, chápete, že on vyhodil 6 kostí? Já? Jo. A má nůžky! Jo. Co když on zabil Velematese? To je nůž, vole, to není nůžky. Koksi, zabil si Velematese? Nemáte? Počkej, Matese zemřel? No to se tě ptáme teď. Ty, jak to víš, že Matese zemřel? No, nevím přeci, že... Ne, já jsem podezření, že zabil Matese. Ty nůžky, těma jsem zabil jenom ovce. No, já mám Potion of Regeneration, mám 4 diamanty, mám hoe, takže tak mám... Tak dej nám jeden diamant a Potion of Regeneration a nezabij. A mám Efficiency 3 knížku. Takže chceš nám říct, že když je zabijem, tak budeme mít 4 diamanty? Hele, můžeš si vybrat, buď budeš žít a budeme mít jenom jeden diamant, anebo si vezmeme všechny 4. Ale ty žít nebudeš. Víš ty co, Koxy, já mám pro tebe deal. Dej nám jeden diamant a až budeme mít enchanták, tak si u nás budeš moc enchantit. Tak jo, a potřebujete lapis? Ten máme, myslím. Ten máme. Ten najdem. Ale najdem, no, podle mě. OK. Lapis není až taková krize. Tak mám tu helmet. Tak a teďka ho můžem zabít, teďka ho můžem zabít. Hej, lidi. No jestli tak já jdu najít. A jo, vlastně já furt zapomínám, že ten... donate, tak zabiju kokce. Ne, a donate musí být 2000 korun, nějak ti to nedovolím. Ne, počkej, to je nějak nízko, ale... 2000 vietnamských vonů. Ne, korun. Čuku. Za dvě kila zabiju kokce. Čete, já to udělám za kilo. Dvě kila. Ne, tak počkej, tak já utíkám. Čete, já to udělám za jednoho. Kalo, já jdu domů. Čete, já to udělám za sobitu. Jsi bezdomovec. Kalo, kam jdeš? Padlak si, tak mě. Padlak dostal peníze, podle mě. Myslíš, že fakt dostal peníze? Já nevím. A počkej, neměli bychom tam něco, než nám zabije Fáťu. Jo no, jdem. To si prdel, dostal jsem hovno, ale chtěl jsem ho trochu postrašit. Já jdu očinu ten nedr. Tak já s tebou. Jo. Teoreticky jsem... Máme ten enchant, když máme ty dia od kopce. Nemáme knížku. No my nemáme knížku. Jo. Teoreticky, okay. Můžeme natěšit nějaký zlato v nedru. Jo, to by se mohli, no. To je pravda. To může zrovna Cox nás najde. Ahoj. Haló? Jo, dobrý. Jsem se dostal a okamžitě jsem to zabalil. Naprosto ti rozumím. Cože? Je. No, že je to celá pitel nedr. Já bych šel tímto směrem, jak jdu já teďkom. Jo, tady studi se stavil kop. Studi. No tam vidíš bloky. Jo. Já mu udělám takhle schody, a když tak můžeme rychle zdrhnout pryč. Je, okay. A klidně bych načišel to zlato. Tak já budu zlato. Slyšit zlato prostě. Yes. Ty šedry jsou pěkný, no, čet. To se jako...
Už se mi povedlo to předělat. Já mám ty skucové. Jo. A ono tak, když hrajem zrovna ten hardcore, tak ono jako, je to super ty shadery k tomu. Mně přijde, že ten reč tom nedruje men. Ale... Ano? Dobrý. Pohodě. Ano, to nebylo moc možné. Já jsem těžil zlato tady, chlapi. Jo, vidím tu lávu, no. To bych ale rád dotěžil. No, my voláme přes Discord, ale nějak jako hrozně zvláštně. To je jakoby něco mezi Discordem a Proximity Voice chatem. A ani jedno nefunguje, jak má vlastně, takže... No. Já se hrozně bojím do toho červeného biomu, tam nás čeká smrt, tam jak vás nechodila se. Myslíš, jo, že to tam není dobrý? Nemám z toho dobrý pocit, no. V tom modrem bychom si ale mohli sehnat enderpearly, podle mě. Nebo umřít. No. To je taky jedna z možností. A tak máme loďky, teoreticky můžeme do modrýho. Právě, že máme loďky. Jako jo, ale já se trochu bojím používat těch enderpearl, jakoby. No, tak ono ti to vezme nějak... Hele, tady to když tak vede dál, když půjdete za mnou. Je tady poměrně dost goldu. No, ale každopádně... Asi ne, no. Já jsem slyšel od Fati říct jenom každopádně a pak mě to přerušilo komunikace. No, že pokud najdeme bastion, že tam nepůjdeme, to říkal. Jo, no. Záleží, jaký bastion to bude, jestli to bude ten, co má ty zlata nahoře, tak bych tam se tam možná dostavil k tomu, no. Protože jako já se bojím, že prostě Brute je jako one shot. No, když máš štít, tak na dva shoty tě dá. Ale tak to... Ten způsob komunikace je pěkně k hovnu! Jo. Kde jste? U tebe už skoro. Tady. Tam je strašně velký ložisko zlata za tebou, Fáťo. No já jsem se ale bál smrti. Jo, ono je strašně vysoko. Pojďte dál pokračovat, když tak najdem fortku a můžem udělat poťáky, že jo, to je taky dobrý. Au. To je dobrý, já můžu mlátit Timka a on mi nebude nadávat, že mu rozbíjím armor, protože žádnej nemá. To je pravda. Mimochodem, můžeme se pozastavit nad tím, že ani v Nedru nejsou mobové? A jo, vlastně, může být to bastionu. Kamu, on by nebyl špatný ty najít bastion, dokud se to nefixne. No tak tady to vypadá hrozně nebezpečně, ta cesta. Jo, ne, no ale zároveň by byl velký problém, kdyby se... Že jo, vypl server, a my bychom byli v bastionu, no jasně. Jo. To by nebylo happy. To další epizoda by byla prostě velký útěk. Timko, Mission Impossible. Ne. Odmítám. Pojďte tudy asi. Bude tudy okolo. Okay. Já mezi Mára to udělám nějaký bridge, ne? Dělej, Breezily Bridge, Máro. Ani mě nehne, vole. Já mám problém s klasickým speed bridgem, na to, že ještě vymýšlet nějaký ptákoviny pro malé děcka. Pánové, já vám dám každému jeden gapple, co vy na to? Máš je tři gapply? Já mám jeden. Aha, tak dám Márovi jeden. Je, to není gapple. Je to těch za sekeru? Ale někde tu je fortka nebo treasure. Tamhle je ruined portál. Jo, já mám mlhu, já nevidím. Já vidím ten ruined portál, no. Já nemám ani Fulbright tady, no. Já taky ne, ale ten shader pack od toho? Od skůci? No ono to svítí, ty crying obsidiány strašně, já jenom díky tomu to vidím. A vylutím rovnou. Oh, bastion! Tak jdeme. Teď se jenom ujistit, že tam nebudou žádní močáci. Prvně se ujistit a pak jdem, jo? Jo. Já to face checknu. Okej. Je tam jeden. Tamhle je močák. Na levo boku. No tak močáci jsou, no. Jo, ale podle mě si tam nebudou spawnovat nový. Že tam budou ty, co jsou tam teďka, ale chcete to risknout? Jo. Já si beru lávu do kýblu a zaleju je, zmrdy. Hele, já jdu to checknu, jo? Okej. Na levo! Je tam něco? bojím, na levo! Fáťo! Počkej, šváš Fáťu. Jo, sekery možná bychom měli používat. Jo, sekery. Vidím bednu na druhé straně. Tamhle je česta. Ale počkej, u něj je brut. Pomalu. No to prdele, já bych ho zalil lávou, ale nesmí tam nikdo stát u toho, jinak zaleju aj jeho. Počkej, já ho vyřeším nějak. No musíme to nějak chytře. Hele, on přijde semka. To nevím, hele, tohle. Počkej, no, netrfil jsem. Čekaj, tady bloknu, blbečka, on se nedostane už nahoru.
No já nevím. Ale počkej, možná nám na damage. Záda, špatný to je. Dobrý, spadl dolů. Máte jich tam docela dost. Fáčo, ty nám vůbec nekryješ záda, já jsem se teď málem posral. Já tady se snažím jako travelovat bezpečně. Já taky. Na druhé straně taky bedna. Nebylo v té bedně nic zajímavého, mimochodem, kdyby vás to zajímalo. Tak? Iron block a netherite scrap. Já se tady hrozně bojím. Golden armor mám. Ne, hovno. Gold block? Šípy beru, obsidiany jaký beru, ty se nám hodí. Já jsem navázal oční kontakt s brutem. Já se hrozně bojím. Jo, magma cream na fire resistance můžu brát, čete, to je pravda, já ho vezmu. Jo, no já jsem ho vzal už po tobě, no. Ale dole bychom potřebovali ty bedny, hoši, ale já se hrozně bojím. No my to musíme nějak jako pomaličku takticky vyklírovat. Když jsem naposledy pomaličku takticky klíroval Bastion s Fáťou, tak jo, to byla hrozná. Já tu není. Kamo. Ne, to byl v nějakém nedávno videu, tak jsme tam hrozně vychcípali, ne? Jo. Jsou tady pepci. A ne, kámo, tak to bude špatný. A co tady dělá Cox? Cox, jdi do píči! Čali! Já to byl omylem, já jsem vás nechtěl narazit. A kde vidíš hajzly? Jo, by the way, já mám tip v chatu, že mám používat luk a já jsem se koukl do svého inventáře a není tam. A? Tak... Já mám ale stringy 6 z bedny. Docela dobrý. I tam dole je strašně hodně goldbloku, ty by byly tak šťavnatý. No ty goldbloky my potřebujeme, že? Mhm. Já mám gold bloky. Tak? Jo. Pomoc! Maťo? Počkej, jsou tu bruti. Vole, ne, my tady šipsujeme a šiptám, protože tady nikdo není, vole! Aha. Tak, já bych šel se nějak dostat nahoru za Fáťou, možná. Počkej, já tady vrátím močkojda. Ale jednou jsem hodil do lávy s tím lukem. Kamo, no, proč si udělám, vole? A jo, my nemůžeme mít armor vlastně, jsem opět zapomněl, čau. Kámo. Našel jsem Koxe, zabiju ho? Ne! Ty vole. Kam, proč je Cox všude, kde mi, vole? Co je to za vlez do prdelku tady jako? No to je prostě... Dal jsem kvě Koxovi postel, vyspi se, Koxi. Depo mě Brut, ne, jde po Márovi Brut. Po někom jde Brut, vole. Po mně. Máro, jde po tobě, Brut! Tymko! To zvládneš. Píši po tobě, utíkej. Čau lidi. Žiju, jak na nevím na jak dlouho, jsem zaboxovaný do bloku, chceš nemám lávu svojí. Koxi teďka ne! Počkej, vidím ho, zabiju ho. Po mně mám vešel! Fáťo! Pojď nahoru, pojď nahoru! Ne, jsi to vykopal! O, to je Koxi. Ty píča! Krosbou! Kde je ta láva moje, kurňa? To je kurva stresující, tohle do prdě! Jo je! Kámo, to jsem dlouho nezažil v Minecraftu takový pocit. Minecraft, ale actually to hororová videohra. Tady jsou kouky! Tak a crossbow za tebou, fakt to! Pohodě. Ne, to není v pohodě, ty umíráš. Au! Bacha, brut, Já jdu dolů teda, nevím jak mi. Hej, ten lud je náš, Koxi, ten lud je náš. Aha. A vy tam, hej, tak kdo tam bude první, je to jeho, ne? Kamu, my tě klidně zabijeme jako. Já bych ti chtěl říct jeden fakt, my jsme tři, ty jsi jeden. Tak to! A já mám lávu, Koxi. A já jsi zachránil, Tymko. Ne, ty jsi mi tam hodil Destination Potion. No a tak to potřeboval, ne? Ne, já jsem měl to, tak že tak já ten, kde je ten brut kokot? Hej, chce ten meč slučit, je mrtvej. Nebo? Nepotřebujem. A tak jo. Ty jo, fakt. My se o sobě postaráme, ty nám tady jenom překážíš, vole. No já vám tady chci překážet. Je, jako pro víš, nás... Víš, co se dělá s překážkama? Odstraňuju. Tamhle jsou dva pepíci vedle sebe, oni si povídají. Ne, já vám budu pomáhat. To běží za tebou. Bacha!
Dobrý? Po mě chce zabít, kam. A druhý snipuje. Dobrý. Dobrý, zhořel. Já vám budu pomáhat jenom, ale nebudu brát loot. Fáťo, pohodě. No jsem taky nervózní a ten kok směr zjesene. To je blbá kombinace. No. Ježmarja. Krom brutu musíme ještě řešit, aby nás kok nekuchnul. Ne, já... No, ne, aby nás nekuchnul, ale já bych já nekuchnul jeho. To se nemyslíte, jako. To se hrozně držet. Kok, jde po tobě. Já vím, já vidím. Jo, fakt. Co zabil? Ne, nezabil. Já ho zabil? Ne, já nevím. Já se nic nechám pro sebe, nebojte, já mám tam jenom... Já udělám tam, tamhle jsou dva bruti. Safe pesy. Ah, ty jsi debil! Ne! Ty vole! Ty vole! Ah, vole! Pěkně! Ty vole, fatlak si! Tak pojď sem, vole. Ne, prosím! Já nemůžu zemřít. Já si myslím, že právě můžu bylo. Fatlak si, vole! Ne, pojď. Ne! Nech mě! Já chcípnu. Ah, tak to je, kámo, prosím. Kámo, ještě jednou se dotkneš fatlak se a jsi mrtvej, ti říkám. A on bochnu mě. Ale on může. To je rozdíl. No, jo, ty jsi tady náš otrok, my tě můžeme mučit. Já chci jenom pomoct. Ale my ji nechcem. Ale já ji chci. Ah, ty vás takhle. Ne, prosím. Tak já odejdu. Tak jo, tak čau. Pryč. Chlape, mám tady problém. Jakej? Já mu nemůžu pomoct. Ah! Jo. Wow. Wow. To prde! Kamu, on se strašně rozsekal. Kamu, ty jsi spadl sám od sebe? Ne, ty jsi strčil. Já? Jo. Teď já jsem vzal toho bru, toho piglina, ty opice. Ne, ty jsi strčil. Já jsem to viděl. Tady nade mnou podle mě je právě piglin a já se ho trošku bojím. Já jsem hrozně ve stresu, nevidím tam nikoho. Mám vám to jít dolů vyzabijet? No my si to zvládneme sami. Plánu. Jo, běž! Ale já vám chci pomoct. Končíme nebo já. A jo, vlastně už je 15. Teď není dobrá chvíle skončit! Yeah. No to není, no. Počkejte. Ale musíme nějak postupně prostě ty patra sjíždět, níž a níž. A vykvílovat je. Ty jedu kokte. Ne! Já chci pomoct. Já taky jedu kokse, ale každý asi myslím jinýho. Tak si jíždíš koksem. Dole brut, bacha, po tebe brut. Páčo. Tam je spawner by the way. Jo, no ten já jdu vykopat. Bacha, máš tam ty magma. Našel jsem bruta. Strašky. Kamo, ojíždím bruta? Proč tady jsem sakra? Snažím se uškolat, jsi bruta? Ojíždím bruta, školařím bruta. Máme tu ty goldy, můžeme je vytěžit. Můžu dolů? Usmažil jsem bruta. Těším goldy. Ty vole, oni po to ještě půjdou, Máro, víš o tom. Tam je brut. Ten brut jde po vás, podle mě. Ne, nejde, on jde po mně. Já ho zaleju. To mě nestresuje. To je? Podle mě se vypl server. Nejsem v dobrým místě, teďkom nejsem vůbec v dobrým místě, podle mě. Já nejsem ve vůbec dobrým místě na další epizodu, vůbec. To mě stresuje. No. Jak se dařilo? Zdravo, kámo. Postavili jsme dva hroby už, takže dobrý. Dobré, máme dva hroby. Kámo, my jsme hráli hororový Minecraft v Bešnu. Všude nebyli mobily, v Bešnu po nás běhali bruti. Ty vole. Jak je to možný, že máme prostě dva stejný příběhy, lol? Či kdo umřel? Či někdo umřel? Je to možný, je to možný. Dáš prdel. Já bych věděl, jako kdo tak jako umřel. A my jsme nevěděli, že jsi umřel, že jo? Jsme tě tam hledali. Já vím. Hej, počkej, kdo umřel? Máš tam hrob, neboj, máš tam hrob. Někdo umřel? Hej, já jsem tak moc věděl. Už tam máme dva hroby. Kritický disconnect bych chtěl říct. No. A máme dva hroby. Že příští neděle budeme poslední neděle tady, protože jsem přímo v centru Vešnu, jako no. Jo. Čau. Nic podle mě než vy.
My jsme si čelovali doma na spawnu, postavili jsme vězení, promate se. Kamo, ten server se vypnul v moment, co jsem stál uprostřed bešnu a ten vole, Timko řval, bacha, jde na tebe brut! A pak a prostě to vyplo, takže mám takový blbý podezření, že to bude krize. No já jste jsem... Do nedru, aha. No já jsem tam pomáhal, no prostě. Rychlé reakce prostě. Ne, borci, no, já vyhlašuju prostě hit na kokse, pokud ho uvidíte, zabijte ho. Ne, já jsem jim pomohl se dostat do bežně, já jsem jim pomohl udělat... Kamo, my jsme v tom bežnu byli a kvůli tobě jsme měli pomalejší progres, že jsme si museli lidat záda! Ne, já jsem tam prostě pomáhal, no. Takže banujem kokse příští díl, jo? Ne! Ne, pojďme, ho zavřeme do vězení. Ne, do vězení, zamáte se mu. Okej, tak budeme mít kokse a máte se ve vězení. Jo, to je ta druhá ovce. To mě taky zajímalo. No, kvůli těm mobům, ne? Ten mobě, ne? Podle mě. Admin by se mohl připojit a vyjádřit se. To bylo podle mě kvůli těm mobům, ne? Mluví k divákům. On streamuje. Já jsem, víte co, já jsem našel to, ale ten mluví k lidu. City Nebaxu, ne? A já jsem tam spawnul třeba 4 vidry. Vidry? Vidry, ano. Dobrá práce. Prosím, přece jenom se něco spawnoval. Máte si prý zmataný lidi. Kamo, Brutové jsou taky, kdyby vás to zajímalo. Jo, my jsme tak nějak jako doufali, že tam Brutové nebudou, že budeme mít free loot, tak jsme tam naběhli. No. Jsme tam naběhli. Kámo. No a on teda umřel Jiří, jak to? No já bych jako věděl o někom ještě. Jak jste chcípli, kámo, what the fuck. Musíte taky jo. Umřel Kaspre? Kámo, protože tam někdo měl jednopokojový most, aby tam schodilo něco. Lucka trošku tak umřela. Kámo, někdo tam odpočítal její smrt.